tak já si myslím, že to je takové pozvání, které nelze odmítnout, takže jsem to spíš brala jako, že to je čest pro mě, že sem můžu přijít. Tak já se domnívám, že to pozvání plynulo z té mé fotbalové historie, takže určitě to budou otázky směřující k fotbalu, k fotbalovému prostředí. A možná se mě pan Kraus bude ptát na to, proč je tolik kaprů ve fotbale a podobně. Tak možná by mě zajímalo, jestli se někdy taky dívá na fotbal, jestli má nějaký svůj oblíbený klub a jak vlastně získává ten velký všeobecný přehled, který určitě má a jakým způsobem relaxuje. Tak těším se a možná to taky trošku bojím, jako Bohu mám, ale myslím si, že má takový trošku podobný styl humoru jako můj tatínek, tak si myslím, že to bude fajn. Těším se.